krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme Brandus, teda dneska spíš já rozbaluju Brandus a Tom ochutnává. Já tady potřebuji svého obrovského ochutnávače, akorát dneska teda nebude mluvit, protože je bohužel nemocnej. Moc mu to nemluví, takže radši nebude mluvit dneska vůbec. Takhle by to asi nevypadalo moc dobře, že ne? No takže takovou naši fetku dneska vynecháme, jenom bude ochutnávat. Takže jdeme na to. Aha, tak už vidíme, co je tam tak těžký. A je tady nějaká poctivá citronáda. Od podě bratky. A je úplně mega velikánská. Chceš ji ochutnat? Jo? Já nemám moc ráda bublinkatý, ještě citronový Tom, jo? Dobrý, takže tomu výraz mluví za vše. Takže tohle je dobrý, ale mě to nechutná. To mě taky moc umělý, nevím. Tak, další věc tady mám. Co to sakra je? Piña colada, koktejl. Rum, ananas a kokos. To jsem, že by tě neviděla, že by takhle prodávali jako koktejly. Czechischen, já? Ne. No dobře, tak jako ochutnám to, ale... Shetler's Cocktails. No tak jako ochutnáme piña coladu. Ale nevím, jestli to bude dobrý. To by mohlo být. Ježišmarja, já se do toho chci dostat. A jo, nebo pak. Nevoní to nějak uměle, voní to fakt jako pravá piña colada. Ta píše. Jako dobrý koktejl. Dobře. Rubíček, jo? Tak jdeme další a mám tady něco, co už někdo asi ochutnal. Je to fidorka nakousaná. To snad ne, doufám, že jenom po nehodě s tou těžkou flaškou, že to nikdo ne... No kde zbytek teda? Chci svůj zbytek fidorky. A, tady je. Mám zbytek tady fidorky, nějaký hořká s... Co se mi zrovna u toto? S citronem. S citronovou příchutí. Hořká s citronovou příchutí. Já si dám tak ten zaprášený z toho box. Tak to mi teda vůbec nechutná. To si můžeš smít, jestli ti to bude chutnout. Mě tam nedohromady ta hořká s tím citronem, nevím, a ještě nemám moc ráda úplně taky ty citrony či chutě zase, no. Já mu vychutná, dobře. Faj, spapej si. Tak, další věc je tady potahovací hmota s mandlovou příchutí. Přidáte jen vodu od Větany. Takže asi něco, jak se to jmenuje, marcipánový. To musí být taková ta klasická, ne? Jak se přes to dává, že se to uvyválí teplát. Nevím. Hmotu pořádně propočítka musí být pevná, držet tvar a neroztékat se. Pokud je hmota příliš hlubká, popočte jim mučkovým cukrem a znovu propracujte. Nesnáším marcipán a takovýhle doty nějak vůbec nedělá, takže to asi nevyužiju, nevím. A nikdo z okolí asi taky ne, že takovýhle doty se u nás asi jakože úplně nedělají. Takže asi ne. Tak, další věc. Taková bodbuď, taková chudá, chudák tady takový pátý kolo u vozu. Tak, další věc tady mám. Znojmia, podmasíčko, sojanka, zelenina na vaření. Oh yeah.
tam jsou snad i houby, ne? Takže takhle, tady ve skleničce. Jako úplně mě to jako neláká. Tady ty směsi. Zajímá směs kořeněné přátkovy jsou nálebu. Bromka, cizrna, sojanka a pikantka jsou... Ježišmarja. To je divný. To nevím, jestli bude dobrý. A, ale asi to možná úplně nějak vyzkouším, nebo nevím, moc mě to neláká. A tady je recept na pikantní kostky z králičího masa se sojou a zeleninou. A pak pečená krkovička s pikantní zeleninou. No, takže tohle asi úplně ne. Máme tady další, ježiš, to už tam bylo, ne? Už zase? Bylo to dobrý, no, ale... Takže tady máme zase tady tyhle ty dva... Tady ty dvě pitíčka. A positively relaxed. A tady je taková ta přírodní příchutě a tohle je... Lístky zeleného čaje a lesní směs, jo, to už jsme měli. Snad dvakrát mi přijde, že to tam už bylo. Zázdor, citronová tráva tam ještě může být a chmel a sladový ječmen. Uho, tak to jsme neměli, my jsme měli furt jenom tady tyhle ty dvě. Znovu. Jako ty jsou dobrý, ty teďka nebudeme asi načínat, ty nám chutnaly. Tak, mám tady další věc, teď poslední a to bude toho vy moc chutnat. Takže máme tady Pedro bombonky a tohle jsou nějaký hambáče. Nepoužívají palmový olej. Já vím, že už je na to. Tady máš hambáčky. Věc a taky nebudu můj favorit, to už vím. A jsou to krušovice, ležák a za studen nachmelený. To si dá Tom, ale taky asi z toho nebudu úplně nadšenej. No jo. Nejradši Plzeň. Takže tohle úplně asi taky ne. No, tohle je teda celý boxíku, ještě tady mám nějaký rozervaný TV program. Moje, co to je? Moje šťastná hvězda. No, takže... A je to i TV program, ne? Nebo není? Tak není, tak je to jenom nějaký časopis s křížovkou. Nějaký trošku už potrhaný. No, takže tohle byl teda celý boxík. Za mě teda jako docela slabota tentokrát. Za mě. Zase to má super, ale jako... Třeba mě tady vůbec nic dneska jako úplně nenadchlo. To taky ne, to taky ne. No tak jediný co jako, tak možná tohle, ale úplně odvařená se taky nejsem, protože už to tam bylo. Takže tentokrát teda nic moc, nevím, je to můj subjektivní pocit, jo. Napište mi ještě tak pod video, co si o tom myslíte vy, o tomhle boxíku. Já myslím, že někoho zase nadchne, někoho zase jako... Někomu přijde třeba, že je takový slabý, někomu, že je dobrý. Je to fakt jako na člověku, no. Mně se teda moc jako nelíbil tentokrát, to se přiznám. No, byly lepší určitě. Takže já doufám, že se vám bylo líbilo, když tam tady byl jenom takový jako ochutnávač, asistent. Chudák nemocný. No, ale nemohla jsem ho přece očurnout, do tohohle videa prostě patří, takže tady byl dneska taková tak jako... Tak asi mluvit by to nešlo, aby se vám nelíbilo, jak tam hučím, takže radši z tohohle důvodu bych řekl, že je to lepší, když mluvila jenom Lucka, než kdybych mluvila. Dneska asi jo, a nechtěla jsem ho nechat někde vedle zavřenýho, já se tady veselé sama ochutnávala, takže prostě tohle video točí mi vždycky boba. Takže proto jsem ho sem přizvala, takže se omluvám, že teda jako nemocnej, no, ale tak. Chudáčka nemůžu nechat vedle někde. Takže mějte se krásně a těším se vám zase u dalšího videa. Ahoj!